Gymnastický oddíl TJ Sokol Kostice na druhý adventní víkend připravil klubovou soutěž zejména pro rodiče. V místní sokolovně zhruba 20 gymnastek v různém věku zacvičila své sestavy, na které se poctivě připravovala. Gymnastický oddíl nám představila hlavní trenérka Milana Baťková. Jsme TJ Sokol Kostice, oddíl gymnastiky a gymnastiku děláme hlavně pro radost, proto aby holky se naučily nějaké triky, aby ty triky ale, když je dělají, byly hezké, estetické a hlavně bezpečné. Kolik teď momentálně máte gymnastek? Stabilně chodí kolem 35 holek. Jak často trénuje? Záleží na věku gymnastky, protože samozřejmě mladší nemůžou mít takový zápřah, takovou zátěž. Ty cvičí 2krát týdně hodinu a některé cvičí 3krát týdně hodinu a půl. Podle toho, jak mají čas, chuť, protože některé tréninky jsou vypisované navíc a prostě opravdu nemám co dělat, tak přijdu cvičit. Co jste dnes tady za váš oddíl připravili? Já ty holky vedu hlavně k týmovosti a ke sportu jakoby fair play. Takže z toho vzniklo částečně soutěž, ale holky doteďka netuší, v jaké kategorii vlastně cvičily. To bude rozuzlení až úplně nakonec, ale hlavně to bylo dneska myšleno jakoby to, co ty holky nadřely a nacvičily, aby to předvedli rodičům, protože rodiče na tréninky nechodí, tak aby viděli prostě to, čemu se věnujeme a to, co ta jejich holka už fakt jako umí a na co můžou být fakt právem hrdí a pyšní. Jsou tam třeba i různé věkové kategorie, nebo v jakých kategoriích vlastně ty děvčata soutěží? Dneska to nebylo právě že o věku, ale o tom, co umí. Takže tak ty kategorie, teď už to asi můžu trošku prozradit, byly rozlišeny podle typu skoku. Kdo zvládne ty nejtěžší skoky, tak byl v nejvyšší kategorii a kdo měl třeba jenom v uvozovkách, jenom přemety, tak byli v nižších kategoriích. Takže věkově tam byl velký diametrální rozdíl, oni to netuší a o to budou ty mladší hrdější na to, že soutěžili s těma staršíma. A aby to bylo zase fair ještě, tak některé holky chodí už třeba 3 roky a některé teprve, tak jak ta Sandra, 2 měsíce. A už byla schopná odcvičit hezkou sestavu. My jsme dneska viděli, že tady jednak děvčata si mohly ohodnotit sami navzájem, napsat si, kdo se vlastně komu nejvíc líbil, ale měli jste tady takový porotu. Kdo byl v porotě? V porotě zasedla Kristýnka Dubcová, která je velmi úspěšná fitness gymnastka, a pan učitel magistr František Rozsypal, který učí tělocvik na zdejší základce a většina holek jsou jeho žákyně a já jsem chtěla, aby je viděl jinak než v tom tělocviku. A třetí po roce byla moje maminka Milena Hrabiová, která zase zvládá perfektně choreografii a má naposlouchanou hudbu v uších. Jak se děvčata cítí v týmu, jak pomáhají sobě navzájem i trenérce a co pro ně znamená gymnastika, nám prozradila Šárka Hrabějová. Je to hlavně sport, který ráda dělám, baví mě, je takový zajímavý, že není jenom jedna věc, je tam spoustu věcí, je docela těžký a dělám ji s lidmi, které znám, takže to je dobré.
A ty jsi i asistentka nebo pomocnice vlastně paní trenérky, takže co všechno třeba máš na starosti? Jelikož je jenom jedna paní trenérka, tak když máme menší děti, tak pomáhám třeba držet děti, třeba když dělají nějaký cvik, který ještě neumí, tak s nimi pomáhám. Někdy předcvičuju, ale to dělají i ostatní holky. Jsme dobrá parta, mě to tak baví, že můžou pokračovat v tom, co děláme všichni ostatní. V závěrečné společné skladbě se předvedla všechna děvčata, včetně paní trenérky, která zaskakovala. Co paní trenérka na závěr vzkázala všem dětem? No nebát se. A chutit do toho, naležet v té posteli, vstat od těch mobilů, od těch počítačů, vystoupit z té komfortní zóny. Děti asi nebudou úplně rozumět, co je to vystoupit z komfortní zóny, ale všechno si jim spočítá, až budou prostě větší. Je jedno, jaký budete děcka dělat sport. Dělejte sport, jakýkoliv, hýbejte se.